Když se řekne pronace chodidla, tak si lidi představí spadlou klenbu, propadlý kotníky, bolesti kolen a tak dál. Ale on je rozdíl mezi normální, správnou, zdravou pronací, což je takový jemný pohyb, který se děje uprostřed chodidla, a nezdravou, přehnanou kompenzační pronací. Chodidlo je plný kostí, kloubů, kloubních spojení, svalů a má se hejbat. Při chůzi by se mělo dostávat do pozice supinace, kdy je zpevněný, má vysokou klenbu, je zkrácený a pevný, a potom do pozice pronace, kdy se klenba přibližuje k zemi, chodidlo se uvolňuje, natahuje se a připravuje se na nový zpevnění. Oba tyhle pohyby, supinaci i pronaci, potřebujeme. Pokud pronace není, tak to chodidlo je neustále tuhý, takový rigidní, takový kopitoidní, takže nezvládá dobře otřesy, neumí se natáhnout, neumí vstřebávat energii ze země. A tyhle ty otřesy a tahle ta tuhost se nesou přes koleno, do kyčle až do zad. Takže vysoká klenba není vždycky správně, propadlá klenba není vždycky špatně. Jde o to, jestli se chodidlo umí dostat do supinace, do pronace a přecházet mezi nima volně podle toho, jak je to správně a přirozený. Online učebně nám na diagnostiku chodidla zrovna vychází celý kurz, tak ho neprošvihni.